Krásný den, dámy a pánové, mé jméno je Jiří Korinta a vítejte u druhého dílu mého podcastu. Dnešní podcast bude tak trošku speciální, jelikož jsem si přizval hosta. Bude to dokonce můj první host do podcastu, ale předtím, než vám ho představím a než se představí sám, tak bych chtěl věnovat malinkatou chvilku jedné nemilé zprávě, kterou jsem dostal před pár týdny, že zemřel můj kolega, můj kamarád Karel Horňák, se kterým jsem vyučoval na ZUŠ Mšeno. A tento člověk s náma hrál i v orchestru, hrál na akordeon, hrál s náma například Pána prstenů, Piráty z Karibiku, dokonce nám napsal i Aranč. A byl to vždycky takový příjemný pán, se kterým jsem se mohl bavit o filmové hudbě a o hudbě jako takové. Vždycky ve třídě za mnou přišel do třídy, já jsem zrovna třeba vyučoval a to byl trošku signál pro mě i pro žáka, že hodina skončila. Protože jsme se opravdu pustili do velké diskuze. Nicméně rozhodně mi bude v té škole chybět, protože s ním byla vždycky sranda, i když on byl velice drsný na své žáky občas, tak vždycky to byl člověk férový a pohodový. A rozhodně mi bude v té škole chybět. A ještě jedna zpráva předtím, než uvedu svého hosta, je, že jsem vám strašně moc chtěl poděkovat za podporu, za krásná, milá slova a komentáře, které jste mi napsali a poslali zprávy a tak dále ohledně podcastu, protože musím říct, že jsem to nečekal a že jsem nečekal, jaké množství lidí si to pustí nebo se na to podívá, protože já jsem si říkal, no tak 2-5 lidí, řekněme maximálně, nicméně my se blížíme 100 a to je pro mě něco neuvěřitelného a musím říct, že mě asi nejvíc překvapilo to, že nejvíce sledování má YouTube, který jsem nedal jako první link, nicméně lidi si našli cestu na YouTube a ač je podcast na iTunes, Spotify a dalších, tak prostě ten YouTube to převálcoval. A za to vám děkuji a i mě pobavilo to, že cizinci, kteří nemluví česky, si ten podcast pustili dokonce celý a i když tomu vůbec nerozuměli, tak napsali, že se jim to hrozně líbilo. Což je teda opravdu fanouškovství nové úrovně. Já bych to spíš označil za bláznoství, ale i tak děkuji a děkuji všem a já doufám, že se z tohohle stane v podstatě taková tradice a že já postupem času ztratím ten strach, který občas mám z toho dělat něco takovéhleho a když budete mít jakýkoliv třeba nápad nebo tip, tak určitě mi ho napište například do komentářů nebo do zprávy na Facebooku nebo kamkoliv a já určitě vás rád vyslechnu a třeba to bude nápad, který se mi bude hodně líbit a já ho využiju. Rozhodně. A nyní je čas představit konečně mého speciálního hosta, dobrého vovkaře, dlouholetého kamaráda a slavného architekta Karla Vaňka. Karle, ahoj. Ahoj, Jirko, čau. Díky za to představí teda. Vážněji si to říct nemohl, viď? To. Tak. My jsme spolu chtěli podcast udělat už strašně dlouho a já vím, že jsem tě naštval tím, že jsem začal jako první. Ne. Ale doufám, že se nezlobíš. Ne, že si vůbec to aspoň takhle obzkoušíme krásně a potom ten náš podcast, který si myslím, že bude velice zajímavý, protože ty chceš mluvit o architektuře ve filmech a já chci mluvit o hudbě ve filmech, no tak si to krásně spojíme a pak bude super podcast, viď? Přesně tak, já si myslím, že to nikdo moc nedělá, kdo by řešil umění celkově v těch filmech, nebo to vždycky jenom nastíní a nejdou do detailu. Správně. A Karlíku, prosím tě, mohl by se s nám tak trošičku představit, protože já tě samozřejmě znám už hromadu let, ale myslím si, že
posluchači, nebo i diváci, protože ono to je i na YouTube a vlastně na tom YouTube to vyhrálo všechno, iTunes, Spotify, bez šance. Nice. Tak jestli bys nám mohl o sobě něco povědět. Jo, no, tak ahojte, já jsem Karel, jsem Jirkův kamarád už asi kolik, 15 let, možná tak nějak. V podstatě jsem fanoušek filmů, seriálů, rád hraju hry a díky tomu vlastně člověk přemýšlí, protože moje profese je architektura, tak člověk přemýšlí o těch stavbách, v těch hrách, v těch filmech, ty kulisy, jak vypadají dobře. Jsem fanoušek CG, takže kolikrát, protože pár jakoby CG už jsem dělal, takže rád se koukám i na speciální efekty ve filmech. No a tím pádem, jak člověk má rád ten film, tak mám samozřejmě rád i hudbu a proto jsme se s Jirkou stali kamarádi. My jsme se vlastně potkali, jestli si to dobře pamatuju, když jsme byli v metru a ty jsi za mnou nějak přišel, že jo? A říkal jsi, vy jste ten pan Korinta, co diriguje ten orchestr? Že jo, tak nějak to bylo, jestli si to dobře pamatuju. Tyjo, já se přiznám, že si tohle nepamatuju. Já si pamatuju, že jsem ti nějak psal e-mail a jelikož jsi větší, tak jsem ti nějak vykal a pak jsem si dozvěděl, že jsme vlastně jenom o 2 roky. Já jsem ti nějak vykal a vím, že jsem ti nějak děkoval za koncert, ale teda metro si nepamatuju. Možná bylo potom, ne? Je to možný a já si prostě mám pořád s tebou spojený vždycky to metro, mám takový dokonce pocity Pavlák, že tam jsme se nějak setkali možná na bázi toho mailu nebo tak, pak jsme zjistili, že oba dva máme rádi Vovko, tak. To jsem tě přetáhnul potom na oficiální server, že jo, a tím skončil v podstatě skončila část tvého života, že? Přesně, no. Já si pamatuju, že jsem hrál ještě o svaťáku na střední, kdy jsem se měl učit na maturitu, ale samozřejmě v úterý se rejdovalo, že jo. No. Já si pamatuju, to bylo Jirko, já teď nebudu týden hrát, protože si musím učit. Za pár hodin. Já, kluci, musím jít hrát. Musím, já to nevydržel. A vidíš, a udělal si maturitu, a udělal si absolutorium, no a teď seš vlastně slavný architekt, protože ty si udělal nějaký teď hodně důležitý speciální projekt, viď? Můžeš nám něco o tom povědět? Jo, tak hezky se to poslouchá. No, ano, já teda bohužel o tom nemůžu úplně mluvit do detailu, ale v podstatě... Jo, v podstatě se jednalo o projekt v Bratislavě, rezidenční objekt a ten pozemek byl hrozně těžký, protože oni v Bratislavě nemají úplně urbanistický plán, pořádně zpracovaný, sorry Slováci, a rozhodně ne tak jako v Praze. A mají to tam takový myšmaš všech možných budov, takže se stalo, že náš pozemek byl ze dvou stran obklíčený 30-patrovými baráky a měli jsme výškovou limitu, jsme měli asi 33 metrů, takže my jsme mohli maximálně 10 podlaží. Takže na tom pozemku se stalo, že jsou 2 30-patrové domy a náš 10-patrový, takže výhledy byly špatný. No celkově to bylo těžký, ale myslím si, že se to povedlo a vlastně vyhráli jsme teď soutěž architektonickou a dál to vlastně teď budeme zpracovat. Ono to vlastně funguje, jestli se nepletu, podobně jako když třeba nás si objedná nějaká firma a oni taky vlastně jdou, jakoby řekněme, do takového konkurzu, že si ten objednavatel vlastně vybírá z několika orchestrů nebo projektů, nebo když se dělá nějaká ta eventa a potom vlastně ty, který si chtějí vzít nás, tak vlastně říkají, hele, podívejte se, tyjo, ten orchestr tady a tohle z toho, a oni hrajou tohle z toho a potom ten hlavní boss vlastně řekne, no tak tyhle z ty to vyhrajou, tyhle chceme na té eventě, že jo. Něco podobného vlastně asi u tebe, ne? Že vlastně je několik těch firem, který vlastně dávají ty projekty a potom ten člověk si řekne, tenhle ten se mi líbí. Tak, přesně tak. Je to, že když nějaký developer chce postavit nějaký projekt, tak buď má vybraný třeba 5-6 architektonických studií a těm rovnou zadá, hele, zpracujte mi tady tenhle prvotní návrh
a oni mu to pošlou a on si pak na základě toho vybere prostě, kdo mu ten projekt bude dělat. Nebo to je takzvaně přes komoru architektů, kdy to zaštiťuje stát a tam to má takový tvrdší podmínky, anonymita a podobně, ale je v podstatě stejný princip. A tohle to byla vyzvaná soutěž developerem a my jsme porazili tuším Chorvaty nějaký. No. Tak to gratuluju, gratuluju, já už se těším, já už se úplně těším, až jednou pojedeme do té Bratislavy, doufám teda, že si nás ještě Slováci neodpojili teď z podcastu, nicméně, že přejdeme do Slovensko zase a tam bude prostě, koukejte, Karlova stavba. Ježíš, to ne, to ne. My vylezeme z autobusu a každému v orchestru. Vidíte? Toho já znám, ten, co to stavěl. Vidíte? Podívejte. Mně osobně se to líbí, doufám, že se to bude líbit i lidem. A důležitý je, že od té první skici a té první 3D vizualizace k realizaci se může stát strašně moc změn, který většinou nejsou zamýšlený architektem, protože architekt to chce tak, jak to odezdal tomu developerovi, že pak už se do toho dostanou peníze a podobně a tím pádem se z toho může stát dobrý paskvil, tak snad se to povede postavit tak, jak je navrhnutý. Ale to je vlastně úplně stejný jako v muzice. Ty jsi vlastně takový skladatel, jak to tak poslouchám, který v podstatě napíše tu skladbu, je to takový ten základ, takový ten blueprint, že jo? Mm-hmm. A potom ty umělci, ty orchestry a všechno si s tím dělají naprosto svý a kolikrát je to ale absolutně něco jiného, než ten skladatel napsal. No vidíš, a to mě zajímá, protože já mám vlastně, já si myslím, nebo doteď jsem si myslel, že vlastně skladatel napíše noty a pak se to přesně musí hrát podle těch not, ne? Úplně tak to není. Ono v podstatě ty noty jsou opravdu jenom takový jakoby doporučený takový základ. Jo? Ale kolikrát muzikanti prostě, hele, tady já bych cítil spíš jakoby agresivnější prostě moment, jo? To si myslí třeba jeden interpret, zase druhý interpret naopak to tady třeba zpomalí malinko víc a tak dále. Jakoby ty skladby nejsou nikdy stoprocentně hraný tak, jak je přímo ten skladatel napsal, protože ty lidi, každý to cítí jinak, každý to cítí jinak rychlostně a ty umělci do toho dávají, jako chtějí dát vždycky trošičku ten svůj názor, to sebe, ale ten základ vlastně tam zůstává. Ty noty jsou prostě ten základ, z kterého se potom vlastně může stavět dál, ale jsou performeři, kteří se snaží vlastně zahrát to, jak to tam je, ale vždycky tam bude ten kousek sebe, vždycky. To je dost zajímavý, takže ono je to srovnatelný tohle například s tou architekturou, protože vlastně architekt navrhne nějaký dům, udělá proto plány a pak se ten projekt dál vyvíjí a on chodí třeba na stavbu kontrolovat, jestli se to staví tak, jak má, protože kolikrát se třeba šetří na materiálu a podobně, nebo nějaký řemeslník nepochopil, jak to má postavit ten detail. Neříkám, že jsou teda jako hloupí, to vůbec ne, spíš jakoby, že to třeba dostatečně není vysvětlený na tom papíře a tím pádem si ten architekt i koriguje, jak vlastně ta stavba se staví a pak třeba v průběhu z té stavby se zjistí, že hele, tady ten detail bys mohl udělat něco líp, tak se rychle nakreslí nějaký nový plán a na základě toho, co třeba řemeslník doporučil, tak se to může upravit. Čili to je dost podobný. No, v podstatě teď si popsal třeba skladatel, který napíše skladbu, jde k tomu orchestru, který to vlastně hraje a to se stalo i mně, když se vlastně dělal můj trailer pro Ubisoft tehda, že já jsem v podstatě během toho, co jsme to hráli a co jsem to dirigoval, tak já jsem vlastně tam přepisoval věci, měnil i klidně noty a tak dále, že se s tím člověk vlastně hrál za jízdy, takže to je úplně stejný, no vidíš to. Já jenom musím říct, sorry posluchači, nahráváme to brzo ráno, takže jsme oba dva, hlavně já, takový jako nedospalí. To jsme oba dva, nedospaní, jsme včera šli věci ve Vovku, dungy a tak dále, víte, no, tak jo. Jsme trošku si zahráli, konečně byl víkend, jo. Přesně. Já hlavně po té speciální svatbě, kterou jsme měli včera, kdy jsme hráli v Duu,
asi 3 hodiny za Prahou. Tak jsme tam dojeli, zahráli 20 minut a zase 3 hodiny jeli zpátky, že? Ale bylo to moc příjemný. No, tak ten proces celý je vlastně takovej krátoučkej a hráli jsme tam Ed Sheerany a Thousand Years a takovýhle věci, takže standardky dnešních svadeb, ale... A to byl fanoušek nějaký PFO? Nebyl, ale nejlepší mě tam, nebo já myslím, že teď už bude. Já myslím, že teď už budou, protože samozřejmě moje maminka to je člověk, který vždycky třeba jede autem a teď vidí, že má někdo na zádech housle, tak ona zastaví, klidně prostě v křižovatce, ona zastaví, zavolá na toho člověka a řekne, prosím vás, já mám tady orchestr, já vám dám tady poukázku, jo, a přijďte, my tam hrajeme filmovou hudbu a ono, co vám bude líbit, pojď, přijďte a jede dál. A v podstatě tady taky maminka, že jo, pořád to nosí, no ale takhle se to hold musí dělat, no, dneska. Maminka, že jo, nosí ty pozvánky na ty koncerty, no a ona samozřejmě hned tam pozvala, že jo. No a nevěsta s ženichem řekli, že samozřejmě přijdeme na koncert, no ale co bylo super, protože já mám takovej ten digitální pult, že jo, a to je poměrně takový ještě pro lidi docela novinka. A teď tam byly taková rodina, která na to koukala. A teď si prostě šli takhle za mě a teď já tam měl na zemi pedál, protože já mám takový pedál Bluetooth, kterým otáčím si stránky, což jsem musel, protože ten jeden Ed Sheeran měl 8 stránek, tak to by jsem opravdu nestihl, a musel jsem hrát pořád, že jo, tak to by jsem nestihl otočit, tak jsem si otáčel tím pedálem a teď oni na to koukali a teď, jele, koukej, tyjo, on, no to je dobrý, on to tam má na to. Televizi, to je dobrý, a on otáčí tou nohou, no to je super, no to je skvělý a strašně se to lidem vždycky líbí. A musím říct, že teda asi největší popularitu to získalo, když jsme hráli premiéru Hana Sola, kdy já jsem tam tohle to měl, hráli jsme to v Lucerně, v kavárně, a teď prostě všechny 4 stoly, celou dobu, jsme hráli půl hodiny, celou dobu to tam studovali a probírali, na co to je, jak to funguje, proč to je a jak je to úžasný. A mě to vždycky hrozně pobaví tohle. Takže já jsem to ještě neviděl, takže to je něco jak velký iPad, který řídíš jakoby nohou, jo? V podstatě. Dalo by se to jasne, tak říct, jasne. No. Ale je to v podstatě počítač takovej dotykovej, což já můžu... I kolikrát jsem to udělal, že třeba my jsme byli zkoušku, že jo, s orchestrem a já jsem prostě dirigoval a během toho jsem si tam hrál solitér. A co myslel, že řekneš? Já myslím, tím hrál Vovko. Vovko jsem ještě dotykově teda neskoušel. Vovko to nerozjede, jo, říkáš. Vovko by to myslím si, že rozjelo, ale nevím, jak dotykově, no. Ale je to absolutně skvělá věc, protože musím říct, že vrátit se zpátky k papíru nevím úplně, jak bude možný, teda. Protože to je tak, jednak je to krásně vidět, jednak to vždycky je krásně čitelný, člověk otáčí tou nohou, jo, prostě úplně. Jasně. Super. Tak to je zajímavý, to jsem se někdy podívat. Jo. Tohle to je, já si myslím, že tyhle ty věci jsou opravdu budoucnost orchestru a muzikantů. Když si vezmeš, tak dneska hromada lidí už si dává na tablety vlastně noty a hraje z tabletů, že jo? Mm-hmm. Protože prostě je to jednodušší. Čili tam je jaký důvod, proč všichni nemají, jako kvůli ceně jenom, že papír je přece jenom levnější? Kvůli ceně. Já si myslím, že to je celý kvůli ceně, protože tablety pořád vyjdou ještě docela draho pro ty muzikanty, ale hlavně třeba ten přístroj, to jsou 10 000, no. Mm-hmm. Takže ono to pořád je ještě cenově náročný, hlavně pro ty orchestry je to, myslím, že cenově náročný. Já si nemyslím, že by se to nedalo ošetřit už jako, co se týče těch zákonných copyrightů a tohle z toho, protože jsou orchestry, které opravdu i to jako používají, teda ne orchestry, ale spíš big bandy, třeba který tyhle ty věci normálně mají, takže já myslím, že pokud ty originály máš a naskenuješ si to vlastně do toho, tak není problém, co se týče copyrightů nebo těchto těch věcí, si myslím já. Jasně. Důležitý je prostě, že jsi za ty noty zaplatil. No. Jasně. Hlavně dneska už si můžeš ty noty koupit i v digitální formě, poměrně dost často, takže
tam už se s tím i počítá. A i si myslím, já si myslím už ty celkově, že to je prostě budoucnost už jenom kvůli tomu, že se s tím výborně hraje. To znamená, prostě člověk si to může zvětšit do jakýkoliv potřebných rozměrů, otáčí se bez problému, to je vždycky nejhorší, že jeden člověk, že jo, jeden člověk v tom pultu musí přestat hrát, aby otočil. To znamená, jako ono to divák moc asi nepozná, ale pořád je to pohyb navíc, přestane člověk hrát, je to otravný, jo, do určitý míry. Proto se teda říká, že hraješ druhý housle, jakože musíš sloužit tomu prvnímu? Ne, to je ohledně toho, že máš v orchestru dvoje housle, první a druhý, a ty druhý většinou nejsou tak náročný jako ty první. Aha, já jsem si právě myslel, že jsi jakoby podřadnější k tomu prvnímu, když mu musíš otáčet noty. Ne. To je vysloveně na tom, kam, kde sedíš. No. Ale ne. A není ani pravda, že by druhý housle byly něco podřadního, protože první housle jsou v podstatě většinou nejjednodušší v tom, že hrajou dost často melodii. A melodii už všichni slyšeli. Ale co vždycky utvoří kvalitu té aranže, jsou právě ty středy. Sekund, viola třeba. No, protože basu a melodii, to máš postavenou už. To postavíš vždycky. Ale ty středy, to je to, co tomu dává tu bohatost a tu krásu, že jo? Jasně. A to neříkám, protože jsem violista teda. To tak prostě je. No a když už si to přehodil takhle, jsme to přehodili na tu muziku, tak já jsem dneska chtěl povídat vlastně o tom, protože tenhle ten dotaz dostávám čím dál tím víc. Pane Korinta, co vy to tam vlastně děláte na tom pódiu? Vy jste ten dirigent, k čemu tam vlastně jste? A já bych strašně chtěl vysvětlit, že vlastně největší práce dirigenta probíhá před tím koncertem. Protože ten člověk to musí mít myšlenku, jak to chce dělat. Musí vědět vlastně, jak to chce dělat. A musí to nazkoušet. A to kolikrát je daleko těžší, než potom si přijít na koncert, tam si udělat vzorečky dirigovací a potom si převzít kytku a jít domů. Protože a udělat člověk, jiný tělocvik rukama. Ano, přesně tak. Člověk vlastně se snaží vzít ty desítky těch muzikantů a udělat, aby ho poslouchali. Což už je problém sám o sobě. A teď ještě vlastně ty jejich názory a styly hraní vlastně ucelit, protože je vždycky, když mají hrát všichni krátce a jeden bude hrát dlouze, no tak to vždycky bude mít na to negativní dopad. Takže myslíš jako tempo a sílu a podobně? Protože vlastně když má každý noty, tak by přesně měl hrát každý podle nich, ne? A ty udáváš jako tempo. Ale ono to tam všechno není napsané. Noty nejsou nikdy detailní dokument, který prostě ti říká tak a tady to bude. Protože každou notu můžeš hrát kratšeji nebo delšeji a pořád seš v tom měřítku, co tam ten skladatel napsal. Takže jasně, to je spíš jakoby tempo, ne? Že každý tu notu hraje jako něco díl nebo tempo, artikulace vlastně, i třeba takový jako, že někde zpomalíš malenko, zrychlíš, ale ta největší vlastně práce dirigenta je právě na tom zkoušení, že jednak to ucelí, jednak vlastně ví, co chce a naskouší různý ty sekce třeba, zkusí to jenom s houslema, když je nějaký těžký místo, nebo naopak, když právě chce, aby třeba viola a prim má melodii, tak to s nima zkusí, aby vlastně věděli, že mají tu melodii, aby taky jí hráli vlastně stejně a tak dále, že ten člověk má možnost vlastně jít až do těch největších detailů a do těch základních kamenů vlastně té skladby a toho orchestru a tam si s tím pohrát a různě to vyčistit a tak dále. Ono kolikrát to je jako čištění počítače. Co to znamená tam vyčistit?
No, protože třeba tam potřebuješ druhý klarinet a viola mají třeba melodie a nehraje úplně třeba čistě, nebo právě někdo hraje třeba něco delší, někdo hraje něco kratší. Takže ty potřebuješ vlastně si to krásně pročistit. Samozřejmě mluvíme o tom, když máš super profesionální orchestr a teď prostě opravdu hraješ si a máš ten čas na to si s tím hrát, což dnešní doba má právě ten zásadní problém, že se to všechno dělá strašně rychle a musíš, všichni mají co, strašně věcí, co musí dělat a koncert máš vždycky za 2 dny a tak dále, takže není takovýho času si s tím až tak vyhrát a vím, že některý dirigenti by mohli vysloveně připravovat jednu skladbu třeba rok. Ježišmarja. No, protože vždycky tam něco najdeš, co můžeš prostě zlepšit, co můžeš vyčistit a tak dále. A nejenom intonačně, ale i třeba právě artikulačně a tak dále. Takže opravdu jako ta největší práce je před tou zkouškou, kdy vlastně jim říkáš, tady to budu dirigovat na 2, tady to budu dirigovat na 3, tady to budu hrát takhle rychle, tady to budu hrát takhle rychle, tady bude zpomalení, tady bude zrychlení, tady to budete hrát krátce a tak dále. A dávat to dohromady, protože dát 2 lidi dohromady je kolikrát docela těžký, ale když si vezmeš třeba symfoniák o 80 lidech, tak to už může být hodně náročný dát dohromady. Jasně, jasně. A pak přijdeš na ten koncert. A teď ta práce se trošičku mění, protože ty bys vlastně měl dělat to můžeš pro tu kytku jenom. No, v podstatě pro tu kytku. Já teda ty kytky moc nemám rád. Tak já nevím, no, co, jsou nějaký dirigenti ženy? Jsou, ale já jsem třeba dostal Lego jednou. No to vidíš, to bych chtěl taky. No přesně, já jsem dostal Lego, jo, nebo nějakou čokoládu, nebo něco takového. Kytka, ale ono to je takový standardní, no, že člověk dostane tu kytku. Já mám takový problém, že nemám pro tu kytku úplně vždycky využití, takže vždycky to jde mamince a nebo nějaký slečně, že jo. Jenomže, když už jsme u té kytky, tak oni vždycky dirigenti to dostanou a teď to nějaký tý slečně dají. Mm-hmm. A teď mně to přijde hrozně takový blbý vůči tomu, kdo ti tu kytku dával, že jo. Jo, jo, jo. Protože taky hezký prostě gesto, ne? No přesně, ty dostaneš kytku a teď ji dáš někomu jinému, ta kytka byla pro tebe, že jo. No, samozřejmě, co si s tím uděláš už někde tamhle v zákulisí jedno, ale já vím, je to prostě takový divný, že vlastně to je asi jediný případ, kdy chlap, pokud je to chlap, ten dirigent, dostává kytku. Jasně, no. A většinou od ženy, že jo, protože se tam asi nehrne moc pánů, který by mu předávali kytku, i když občas jo, no, stane se. Takže, co se týče toho pódia, tak přece jenom show dělat nemusíš na zkoušce, že jo. To už seš sama show o sobě, protože samozřejmě muzikanti si dělají zásadně srandu z dirigentů, že jo. Buď z důvodu toho, že jsou absolutně k ničemu a vůbec by neměli dirigovat, anebo protože dirigent je vtipnej. Jo. A nebo není vtipnej a právě si z něho dělají muzikanti srandu tak či tak, že jo. Protože vždycky většinou je tam takovej ten rozdíl dirigent a muzikanti. Muzikanti většinou tak drží spolu a dirigent je tak jako by takovej sám. Jo? Protože některý dirigenti mají takový pocit, že oni jsou prostě největší diktátoři a muzikanti jsou něco pod nima, něco absolutně jako dole. Tohle je úplně stejný v architektuře. Všichni ty profesanti, ať už dělá zdravotní techniky, vzduchotechniku nebo statiku, tak vždycky dá, ježišmarja, co to tady zase ten architekt navrhnul. A ten architekt jim musí říct, že to takhle chce a teď se oni taky spolu držej, že jo, takže ty něco komentuješ, že ten sloup chceš mít vedle, přijde zdravotechnika a řekne, no jo, ale já tady chci projít stupkou a hned se proti tobě spolčuji. Ano, přesně tak, to je v orchestrech úplně to samý. I když musím říct, že teda já mám docela až na pár výjimek, jsem měl vždycky v tomhletom štěstí, že jsme si byli docela i blízký a já si myslím, že i u filmáku byla taková, nebo je pořád taková krásná věc a to, že já se snažím vlastně ten orchestr
přiblížit těm divákům a sám vlastně jít k těm divákům, že třeba k něm mluvím, nebo prostě dělám ze sebe blbečka v tom, že tam nastoupím v kostýmu, nebo prostě tam lítám prostě s helmou Fantomase a v klobouku a takovýhle, protože to si myslím, že je strašně důležitý. Samozřejmě když člověk hraje Dvořákovou symfonii, tak by bylo divný, kdyby tam přišel v klobouku a ty tam začal tancovat, že jo? To samozřejmě ne, jo? Ale to je zase přece jenom jiný styl hudby. Ale potom prostě třeba Dudamel hraje z West Side Story Mambo a prostě tam člověk vidí, jak najednou ten orchestr se jakoby spojí s těma divákama. Že to prostě není jako dirigent, pak je orchestr a pak někde tamhle v podzemí jsou teprve diváci, jakoby v tom oku. Yes. No, že právě já se snažím být takovej ten most mezi těma divákama na ten orchestr, že jsme v podstatě v tom tak všichni spolu, že tam přece jenom jdeme všichni kvůli té pěkný muzice, kterou tam hrajeme a není to prostě, že já jsem někde tamhle jako v tu chvíli nějaká mega celebrita prostě a teď ten orchestr je tam někde, někde tam jako mi bude utírat boty nebo něco takového. To si myslím, že je strašně špatně, ale bohužel jsou takový dirigenti, který prostě si myslejí, že jsou něco strašně víc než ten orchestr. Ano, ty dirigenti mají strašně náročnou práci a rozhodně tam musí být nějaký odstup, protože zase, když není ten odstup, tak je ten, kolikrát ten orchestr toho dirigenta dost převálcuje, ale na druhou stranu zase je potřeba tam mít balanc v těchto těch věcech, prostě no. Taky máš asi výhodu, že to ty lidi baví, ne? Filmová muzika. Ano, jo. Kdyby to udělal někdo, když hraje Dvořáka, tak by ty paní v těch norkách tam a tak by z toho asi byli zděšený, co se děje, že na ně dirigent poví, ne? No, tak jsou dali ty brýle, co to jako má být. Ale já si myslím, že tohle je něco, co by se mělo opravdu začít docela aplikovat. Nemyslím to lítání na pódiu v košili a tak dále, ale spíš to, že ten dirigent třeba promluví k těm divákům, protože to je taková maličkost a ono to strašně moc udělá, hrozně moc, já to prostě vidím a i slyším od těch diváků různě, že prostě pan dirigent na nás promluvil, to je super, jako něco nám řekl, jo, že jasně. Prostě najednou ten, protože ono už je to tak vlastně postavený, že jo, ty diváci tam sedějí prostě a ten dirigent je tam ještě na stupinku a ještě stojí, takže prostě už ten dirigent je tam v podstatě nejvejš, že jo, takže prostě... A ještě k ním zády. A ještě je k ním zády, přesně tak, proto je strašně důležitý mít čistý frak a mít krásný záda. A samozřejmě si nenechat ramínko ve fraku, že, jako se mi jednou stalo, kdy já jsem se v Litomyšli převlíkal v naprostý tmě a já jsem si takovou novinku, co jsem si udělal, že jsem si koupil na krovky, jsem si koupil ramínko, abych si je krásně mohl spojit nahoru taky, aby se mi krásně vyvěsili. No a teď já jsem, to ramínko bylo černý a teď já jsem nastoupil na koncert, na pódiu, že jo, a teď obrovský smích z publika a obrovský smích vlastně od orchestru, že jo. A já pořád nevěděl, co se děje, si říkám, někde mám bílo na zádech, nebo co se stalo prostě. A strašně dlouho to trvalo, než někdo konečně z orchestru mi jaksi řekl, co se děje. A teď já jsem si v podstatě jsem zjistil, že mám tam teda to ramínko, tak jsem si ho vzal, pověsil jsem si ho na to zábradlíčko, tam bylo stupínek za zábradlíčkem, takže dobrý. Ale co bylo super, že jednak se tomu opravdu všichni zasmáli, ale ten koncert okamžitě dostal absolutně jinou atmosféru. Přesně právě kvůli týhletý blbosti, ať to, protože přišli za mnou, to bylo plánované, pane dirigente, nebo ne, nebo přesně kvůli týhletý blbosti, najednou ten orchestr, ten dirigent přišel k těm divákům a ty diváci se cítili v pohodě, protože já si myslím, že takový stigma trošku jako orchestrální a vůbec koncertu je to, že prostě tady musíte být ticho, tady jste v národním, tady nesmíte vůbec špitnout, tady o tom si nesmíte povídat vůbec nic, tady musíte sedět, být ticho a prostě, jo. Máš pravdu, že tam je opravdu stigma toho, to je pravda. No,
A samozřejmě jako by bylo blbý, kdyby, když tam hrajou Mahlera symfonie a teď by si tam prostě někdo začal hrát s telefonem a druhý by si tam začal povídat tohle. To je jasný, ale to už je taková jakoby samozřejmost. Jo. Ale právě ta filmová muzika nebo ta populární má možnost ty lidi trošku nechat se uvolnit. Neříkám, že by si měli všichni jako v sále začít povídat, protože já nevím, třeba druhýmu hobojistovi upad, já nevím, pult nebo něco takového, já nevím, jo, cokoliv. A i když je pravda teda, že hodně často si třeba povídají, ne teda během produkce, ale o tom, jaké máme hezké slečny. No tak to je jasný, že jo. Některé si povídají i o tom, jak máme krásné chlapy, že jo. Fakt? No jo. Už kolikrát jsem dostal žádost o to, jestli bych mohl poslat jméno a spojení na třeba houslistku z druhého pultu, nebo něco takového. Jo, jo, kolikrát už to bylo. No, samozřejmě nic neposíláme, protože to je, to samozřejmě nejde, že jo, ale je to krásný. Takhle bráníš lásce, jo, Jirko. Takhle bráním, no. Tak oni si to najdou v orchestru sami, že jo. Jo. Tam už se to za ty roky tak hezky napárovalo. Tak to no. Věřím, když jsi tak spolu často na těch zkouškách. No, když přijdou všichni. A... Děláš je docházku, máš třídnici. Ano, mám třídnici, tam si dělám čárku vždycky a uděláme prezenčku. Máš omluvenku od doktora. Ano, přesně tak a potvrzení. Musíte mi donést potvrzení, že jste byl nemocný. No a ještě tak... bych se... No? Určitý řád to mít musí, ne přece. Jistě, určitě. Ještě když se vrátím k tomu dirigentovi, já si právě myslím, že ten dirigent by měl být zajímavý na tom pódiu a měl dělat takovou show. Ale teď nemyslím show právě, že tam bude skákat jak blázen a lítat tam v klobouku nebo něco takového, ale spíš, aby bylo zajímavý se na něj podívat. Uď tím, že jak diriguje, nebo jaký má výrazy třeba v obličeji a tak dále. Protože kolikrát sedí lidi i před tím dirigentem, že jo? A není nic horšího, než když je tam dirigent, který stojí jako prostě sloup a teď tam prostě dělá ty vzorečky a prostě jenom tam, to je k ničemu. Protože ten orchestr většinou je docela i schopný to zahrát sám, pokud to nejsou nějaký šílenosti. A ty lidi se koukají, ty lidi mají ten čas v tom publiku, strašně studovat absolutně veškerý detaily, co se děje na pódiu. Oni zjistějí, když muzikant přijde v růžových ponožkách místo černých. Oni to zjistějí během vteřiny. A není pro ně nic nezajímavějšího, když oni tam ten prostě dirigent stojí. A to je, protože ono to je, a je to vidět i na těch muzikantech. Pokud ty muzikanti trošku nepovolí a nehýbají se u toho nebo něco, tak ono i to je slyšet, že ty lidi to zas tak až nebaví. Já neříkám přehánět to nebo dělat divadlo, protože to je zase fake a to nefunguje. Ale prostě užít si to, prostě pohybovat se u toho a fakt jako si to užít. A tomu říkám show, ne jako show, že to je vysloveně, že si tam rozhodneš, co tam budeš dělat. Protože třeba u dirigenta by strašně důležitý, aby dirigoval tělem, aby dirigoval rukama, obličejem i. Protože prostě, když člověk jako nějaký horny mají nastoupit a teď prostě člověk vezme tu levou ruku a teď ji prostě použije opravdu jako Thanos tu svoji rukavici, že jo? A teď prostě a horny budou nastupovat teď! A teď prostě ten v obličej, že jo? Prostě ukáže. Tak oni automaticky hned vědí, jak to mají zahrát. A kolikrát, já to i na těch muzikantech vidím, já když dám jim prostě nějaký opravdu prostě Thanosovský nástup a teď oni prostě vezmou ty horny a teď na to čekají a teď to tam napálej prostě, že to je úplně luxusní. To je přesně ono. Což kdyby tam člověk jenom stál a teď, ha, horna. No tak co se ozve, jo? Jo, tak to je super, tak o tom obličeji to my samozřejmě nevidíme jako diváci, ale určitě jsou různý záznamy, že jo, na internetu, takže člověk si může projít tu druhou stranu a
je to vidět, že jak vlastně teď nabíráš tu jdeš rukama nahoru třeba a nabíráš tu energii a teď tím flákneš tou rukou a ty horny začnou hrát třeba. Přesně tak. No, jak vlastně ty jako divák bereš toho dirigenta? Tak jelikož tě znám už díl, tak jsi mi to podstatně vždycky po kouskách vysvětlil, že jo. Ale můžu říct, jak to vidí třeba mý kamarádi nebo tak, který se moc nepohybují v klasické hudbě. Pamatuju, že nějak před asi 5 lety jsem vzal kamaráda, co vůbec jako, má rád filmy, ale vůbec nikdy nebyl na koncertě. Tak jsem ho vzal na tebe a ty jsme si sedli a teď tam ty muzikanti nastoupili, tak dobrý, a teď začali, že ho ladit a on, hej, to je docela dobrý, co to je? Říká, to ladí, ty vole. A to je dobrý? OK. A pak teda sledoval, jakože asi věděl, co jako dirigent je nebo tak, ale a když jsme se o tom bavili, tak v podstatě si myslel, jakoby, že ten dirigent v podstatě jenom udává jakoby tempo těma rukama. Nebo rytmus, nebo jak tomu říkáte. Ale vůbec nevěděl tu práci na tom pozadí, jak teď si tady vysvětlil. Takže to si myslím, že si myslí hodně lidí, že ano, máte třeba nějaký zkoušky, ale že ten dirigent to v podstatě, aby všichni měli ten stejný rytmus. No, ono do určitý míry je to naprostá pravda, protože tam je přesně zase důležitý, aby hráli všichni v podstatě ve stejnou chvíli, v ten pravý čas a stejně rychle. To, na to ten dirigent v podstatě v tom základu rozhodně je, protože on je to, jako i ten bubeník v tom orchestru trošku přece jenom potřebuje vědět, jak rychle, jo. Ale samozřejmě závisí na skladbě a tak dále, jako třeba Imperial opravdu můžeš dát, buď bubeník může neklepat 1, 2, 3, 4 a všichni jedou, ale anebo, což jako takhle by to bylo divný, že jo, to jsme pohybujeme trošku v jiném stylu muziky, že jo, 1, 2, 3, 4 můžeš udělat big bandu, že jo, nemůžeš to udělat na koncertě symfoniáku tohodle typu muziky, ale tam stačí, což jsme v podstatě udělali, když jsme hráli ten Star Wars koncert, že zástupce koncertního vlastně ode mě z orchestru udělal 3, 4 jako dirigent pro orchestr a spustilo se to a prostě ono to jelo a já jsem během toho nastoupil jako emperor, že jo, s Kylo Renem a s tímhle s tím, jo, to je skladba, u který tohle to stačí, protože to je pochodová taková skladba a ta prostě běží. Mm-hmm. Ale potom máš skladby, kde se ty tempa hodně mění. Třeba teď budeme hrát svitu, Oscarovou svitu, kterou vlastně aranžoval právě John Williams a tam je Titanic, je tam Kmotr, je tam Rocky, je tam Star Wars, je tam E.T. a tak dále. Je to obrovský myšmaš skladeb a každá má trošičku jiný tempo. A to tempo je najednou prostě a teď je jiný tempo. Najednou, a to je přesně ten moment, kdy je ten dirigent strašně důležitý na to, aby v podstatě tři a teď najednou jedeme rychlejc a teď jedeme pomalejc a tak dále. Jo, na to v podstatě tohle to srovnat, aby všichni věděli, jak to vlastně bude rychle. To jestli se tomu dirigentovi to povede a jestli ten dirigent je skutečně dirigent, protože to je takový problém, takový stigma další, že každý si totiž myslí, že může být dirigent, protože se naučí ty vzorečky. Jenomže právě oni si neuvědomují, jak je to těžký, nejenom vlastně profesně, co se týče té hudby samotný, ale jak je to vlastně i třeba těžký psychicky a jak člověk musí řešit tu psychologii vlastně toho orchestru, těch muzikantů a tak dále. Třeba to jsou věci prostě, které já strašně postrádám, nebo jsem postrádal, když jsem byl na konzervatoři na dirigování, tak jediné, co mě tam bylo učeno, bylo, jak mám dirigovat ty partitury a potom dirigovat dva klavíristy, ale strašně nejdůležitější věc celého dirigování bylo to, abych uměl zahrát na piano.
Což mně přijde absolutně, to je strašně nedostatečný studium, ale úplně nehorázně nedostatečný. Tam, já vím, že ve vyšších ročnících oni jdou, že máš možnost si zadirigovat tam orchestr nebo symfoniáček, ale to je strašně málo. Já to považuji za hrozně, protože já to i na těch dirigentech vidím. A kolikrát já jsem prostě hrál třeba s Plzeňskou filharmonií nebo tohle, jsem hrál absolventský koncerty studentů, konzervatoře nebo HAMU. A já jsem viděl, jak ty, prostě ty lidi nemají šajnu o tom, jak vlastně zkoušet, jak jednat s tím orchestrem, jak vymýšlet prostě ta smyky, jo, nebo tyhle ty věci. Vůbec, a to je přesně to, co prostě si říkám, ale tohle to je chyba, protože já třeba, když jsem přišel do orchestru, jako do filmáku, když jsem ho založil, tak přesně jsem viděl, ale co já mám vlastně teď dělat? Jak já mám tohle z toho místo naskoušet? Jak mám se k těm lidem chovat? Jak mám vyřešit tenhle ten problém a tak dále? Prostě samozřejmě neexistuje nějaký book, nějaká kniha, kde prostě budeš mít pravidla dirigenta. Ale nějaký základ, jako jak, jo, nějaký aspoň jak se rozjet. To mi strašně chybělo a samozřejmě nejvíc člověk nabere vlastně tou praxí. A každý orchestr je jiný, každý muzikant je jiný, ale tyhle ty věci jsou strašně důležitý a náročný. Musíš mít představu, jak různý nástroje fungují, tak abys jako dirigoval líp, aby si líp sjednotil? Je to lepší, rozhodně. Jako mně se to strašně hodilo, to, že jsem hrál na těch víc nástrojů, tak se mi hrozně hodilo v tom, že jsem prostě věděl, jak ten nástroj funguje, jaký jsou problematiky toho nástroje a jak třeba i jak toho třeba naopak i kolikrát využít. No, jasně. Takže hodí se to. Není povinnost prostě vědět, jak každý nástroj funguje a umět na něj. Je lepší, když člověk to ví, jak to funguje, ale myslím si, že jako rozhodně člověk by měl trošičku vědět, co znamená žabka, špička, jo, pro smyčce a tak dále. Protože většinou vždycky největší práce je se smyčcema. Protože jich je nejvíc a hlavně hromada lidí hraje jeden part. Mm-hmm. Protože u dechů máš, je první trumpeta a to hraje jeden člověk. Máš prvního boj a to hraje jeden člověk. Mm-hmm. Ale máš první housle a to je třeba 20 houslistů. Jasně. Jo, takže vždycky s těma smyčcema je většinou největší práce a největší problém. Taky, protože mají největší možnosti, co si budeme povídat. Jako, jo, zvláště čela, že jo, který prostě můžou v podstatě nahradit kontrabasy, můžou nahradit viole, můžou nahradit housle, protože prostě ten rozsah tam mají a ty zvukové možnosti jsou tam úžasný. Proto prostě neuvidíš metalovou kapelu složenou ze 4 houslistů, ale máš 4 čelisty, že jo? Nebo 2. To je pravda. Ale to třeba jako kontrabasový metal taky neuslyšíš, že jo? Aspoň já jsem teda neslyšel. Jo? Ta viola by ještě tak, jak šla, ale taky prostě to čelo je, co se týče těch smyčců, prostě nástroj s největšíma možnostma. Mm-hmm. No. Ale a taky jsou to největší fifle největšinou, že jo? To jsem právě myslel, že jsou houslisti. No to jsou taky, to je právě problém smyčců, že jsou všichni fifleny hrozný. Ale opravdu, když si vezmeš třeba i soundtracky typu Psycho, tak tam prostě vidíš, co ty smyčce jsou schopný udělat. A to je nádherný, prostě to je jedna z nejlepších sekcí, jsou právě smyčce. Já musím říct, že já osobně vždycky v těch skladbách nějak víc inklinuju k těm smyčcům, protože to prostě takový libu zvučný. Většinou hrajou melodii, že jo? Nebo to měl oprav. Ale prostě vždycky já inklinuju k tomu, že víc vnímám ty smyčce teda. No, to je právě třeba taková krása třeba té filmové muziky a té klasické filmové muziky a klasické muziky jako takový a klasického symfoniáku. Že tu melodii může zahrát absolutně
kdokoliv a právě se to používá, že podle nálady. Jo, když ti to začne hrát hoboj, tak je to takový úsměv ti to hodí na tváři. Když to hrajou smyčce, tak je to zase takový medový, takový krásný to pohladí. Jo, když to bude hrát trumpeta, no tak jdeš do pozoru, že jo. A nebo naopak je to takový jako vesmírnější. To je právě ta krása toho symfoniáku, těch barev, co tam máš. Jasně, to jsem nechtěl urazit ostatní nástroje, to žádným případě chápu, že melodii hrajou asi i ostatní nástroje, jenom jsem chtěl říct, že jako víc ty smyčce vnímám, no, tak to je takový... No taky, protože jich je nejvíc, že jo? Tak. A ono celkově se vlastně smyčce berou jako taková sekce sama o sobě a potom ty nástroje nástavbový, jako flétny, trumpety a tohle, to jsou takový ty extra, který nehrajou od začátku až do konce. Jakože by tam neměli nějakou pauzu, což v smyčce většinou hrajou až od začátku do konce. Vždycky nějaký smyčec tam hraje. Jo, je to vzácné, jako, jo, ano, nedá se říct stoprocentně, ale ty smyčce mají většinou nejvíc hraní a i konkurzově je to kolikrát to nejtěžší, protože je tam toho strašně moc a Není to, jako bejt v těch smyčcích není legrace, hlavně i kvůli tomu, že tam je strašná konkurence, protože všichni hrajou na housle, že jo? Uh-huh. Protože bude daleko méně hoboistů než houslistů, že jo? Protože na konkurzi se hlásí tisíce prostě houslistů, 10 000 houslistů a hoboistů třeba jenom tisíce, že jo? Nepočítáme violy, to je vždycky 1-2, že jo? A proč vlastně se lidi dělají prda z viol? No, to je vždycky hrozně těžký tohle to vysvětlit, protože já nevím, jestli se to vůbec i vysvětlit dá, to je něco, co prostě už tam tak jako v tom orchestru v podstatě je. To je takový vnitřní muzikantský joke. No, asi tak, který už jako běží strašně let. Ono to je, myslím si, že díky několika vlastně věcem spojeným. První, že většinou violy jsou ty, kteří hrajou umca, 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 umca celý život. Jo. Housličky, ty si vždycky hrajou nějaký melodie, čela hrajou prostě ty metalové spotky, ale prostě violy jsou umca, umca, umtradata. Jo. Aha. To je první věc. Druhá věc si myslím, že je to taky díky tomu, že to je sice vtip, nicméně ono to je bohužel také skutečnost, že zkrachovalí houslisti jdou na violu. Jo, protože například na konzervatoři to je normální, že prostě když tě nevezmou na housle, tak ti doporučí violu. Jo. A proč? Protože je to jednodušší tam hrát, nebo? No v jejich očích asi jo. Já si to teda nemyslím, protože já si myslím, že viola je sakra těžká a právě jako je kolikrát bych řekl těžší než housle, právě díky tomu jednak, že to je větší a myslím si, že i hezčí viola na poslouchání. Ale nevím, no. Je to takovej vtipek, který prostě běží, ale bohužel právě opravdu to je, že hromada zkrachovalých houslistů šli na violu, protože prostě je tam taky víc prostoru, protože ta konkurence je tam menší, že jo, než proti houslistů a čelistů, že jo. Ale i ty možnosti, protože kolik máš houslových koncertů a kolik máš violových koncertů třeba. Violových koncertů je snad úplně nejmíň. Nevím úplně kontrabasový, ale myslím si, že možná kontrabasových věcí tam pořád bude víc než těch violových, jo. Mm-hmm. Prostě no, nevím. Ale je to takový prostě, vždycky to tak bylo, no, co znám, tak se vždycky dělala sranda z violistů a musím říct, že velice často zaslouženě teda, jo, protože opravdu to je taková speciální skupina vždycky. Už i lidí a už i ty lidi samotní, ale prostě je to skupina, která je strašně pro ten orchestr důležitá. Hlavně pro ty smyčce, protože prostě jenom housle a čelo prostě viola je prostě ten středovej nádherný nástroj. A když si vezmeš třeba ve filmové muzice, kde se začala ta viola opravdu využívat velice jako masitě, tak když si třeba vezmeš začátek Battle of the Heroes, který začíná violama. Mm-hmm.
Nebo Duel of the Fates, když si vezmeš, který začíná violama. Myslíš, to jsou čela? Ne, to je právě ta krása těch viol. Oni se krásně poje jak čelům, tak houslím. Mm-hmm. Jo, protože to je, oni jsou přesně ten středový nástroj a ono se v podstatě říká, že viola jsou krásnější housle, že jo? Protože kdo chce pořád poslouchat to vrzání v těch vysokých polohách, že jo? To je pravda, no. Jo? Což jako vysoké polohy violy jsou vždycky krásné. Takže tohle je strašně těžký vysvětlit a já si myslím, že ani nikdo neví, proč se vlastně z těch viol dělá ta sranda, ale dělají si tu srandu violisti sami se sebe a dělají si to houslisti z violistů a tak dále. To tak prostě je, no. Ale důležitý je, že víš, proč vtipy o violistech tak, jsou tak stupidní? Ne. No, aby je houslisti pochopili. Takže to je právě ta důležitá věc. Takže je to taková válka mezi houslem a violama. Já myslím, já nevím, jestli úplně válka, protože houslisti, to je taková skupina, která si myslí, že je to nejlepší. A že jsou lepší než všichni ty ostatní, samozřejmě. Violi, ty se nějak o to ani moc nestarají, protože mají dost práce zahrát umca. Čelisti si myslí, že jsou druhý houslisti, že jo? A kontrabasy nevědí, co se děje, že jo? To je popis vlastně smyšcové sekce. Ok. Samozřejmě všechno je vtípek, jo, všechno, co jste si tady povídali. Jestli urazili mý půlku orchestru, že v pohodě. No já myslím, že za celý tenhle ten rozhovor jsme urazili už asi všechny, tak ještě bicí jsme ještě nic neřekli. No, bicí to je skupina sama o sobě, to je taky to samý, oni všichni chtějí, to je takový, jak my tomu říkáme o Demon Hunterech ve WoWku, tak bicí, to je v podstatě takový noob magnet. To je prostě, že vysloveně všichni vidějí ty metalové kapely, rozumíš, a já můžu být bubeník taky, a teď prostě tam se jdou na to učit a teď prostě si myslej, že přijdou a že ten kantor během 2 hodin s nima udělá to, že oni budou hrát prostě metalový griffy a prostě jenom mají bubínky a teď objíždět tu soupravu prostě. Jo? A přitom to je jedno z nejtěžších, ne, držet prostě ty rytmy, to je hrozně těžký, to člověk asi musí cvičit hrozně dlouho. Přesně tak, je to jedno z nejtěžších a věř mi, že já u mě už pod rukama jak dirigentovi, tak prostě jako kolegovi prošlo strašně moc bubeníků a to je prostě mít vedle sebe a nebo i pod sebou vlastně dobrýho bubeníka, to je taková vzácnost, ale nejhorší, že prostě ty bubeníci to ani nevědí, že zrychluje, prostě rozumíš, on ti začne zrychlovat celou kapelu, jako, to je šílený, nebo zpomalovat, to je hrozný, prostě to jako bubeník je ten, který ti může totálně rozvrátit celý koncert. Jak metalový kapely, rockový kapely, tak klidně symfoniáku. Protože už je to náročný i třeba tím, studovat bys je už náročný třeba tím, že první, na co začínáš, jsou nemelodický nástroje. Ty hraješ rytmus. Celou dobu hraješ rytmus. Hraješ bum, bum, bum. Ty nehraješ prostě A, C, D, nebo něco, nějakou melodii. Nikdy. Ty v životě jako bubeník nebudeš hrát melodii. No. Ale zase máš jako groovy a sola a tak dále. Jasně. Ale ono už i třeba bubeníci by měli umět hrát na vibrafony, na xylofony, na tympány a tak dále. A kolik bubeníků, i který studují konzervatoř, chtějí tohle z toho hrát. Jo? No, absolutní minimum. Proto je taky problém prostě sehnat dobrý hráče na melodický BC nástroj. Nebo na tympány. Viděl jsi film Whiplash? Viděl. Co je na tom pravdy? V podstatě všechno.
Fakt. Jo, protože některý big band mástři jsou prostě absolutní tyrani, diktátoři a i dirigenti. To jsou absolutní, a já znám takový, to jsou absolutní diktátoři prostě a samozřejmě je to tam jako tak trošičku jako nadsazený, ale... Takže proto jsi vždycky takovej hodnej, když spolu hrajem nebo něco, protože jsi se vyřval na tom koncertě, co? Ne, já právě jako jsem takovej ten, který je... Tam houslista má červený tváře. Já mám trošku jako dirigent problém, že hodně věcí si u sebe dusím v sobě. Jo. Což právě potom kolikrát udělá docela neplechu, no. Jo, že jako já nejsem ten řvací typ, ani si nemyslím, že to je úplně dobrý. Já právě to je přesně to o tom balancu. Jako člověk musí si udržet vzdálenost, ale zase jako člověk by se měl k těm hráčům v podstatě chovat respektem a přiblížit, i když si ten respekt velice často ty hráči nezasloužejí, protože oni myslí, každý myslí na sebe. A i dirigenti si nezaslouží respekt. To je prostě, to je, je to práce s lidma. Je to prostě práce s lidma a je to strašně náročný a každý den je to jiný. Každou minutu je to jiný, protože mu něco přeletí přes nos a teď prostě ty najednou musíš řešit tohleto. No, jako práce v orchestru, jako mě kolikrát ke mně došlo, že mi různý lidi třeba ten orchestr záviděli a tohle to klidně, ať si to se mnou vyměnějí, protože to je práce, která prostě nemá konce, je náročná a samozřejmě má svoje ovoce, prostě člověk pozná. Člověk taky velice záhy pozná, kdo je skutečný kamarád, kdo není a kdo je jaký člověk, protože oni lidi se hodně jako přetvařují a potom se ukážou, co jsou. Lidi hodně závidějí tu obálku, ty výsledky, ale tu práci zatím už nikdo nezávidí. Přesně tak, přesně tak. To víš, že já ti samozřejmě závidím to, že si teď udělal soutěž, že budeš mít barák. Zviditelnen prostě do konce svého života a ty balíky peněz si nosíš, jo. Ale samozřejmě já moc dobře vím, že prostě to jsou hodiny strávený prostě nad počítačem a nad malbama prostě a nad studováním a tohleto. To prostě ale už nikdo nevidí, že jo. To ne. A je to hodně architektura, je hodně podobná muzice, že kdyby tě to nebavilo, tak to neděláš, protože tam je spousta práce, jako vy máte cvičení, tak my zase máme prostě spoustu hodin sezení u počítače a rýsování těch plánů a půdorysů, řezů. A pak klient stejně už vidí jenom ten výsledek a ty na tom necháš týden práce a on ti řekne, no ale tady to se mi nelíbí, to předělejte, když se ho zeptáš proč, tak neví, prostě se mi to nelíbí, což beru, jo, některý lidi prostě nemají nějaký oko, neumí si to představit, to třeba v prostoru, ale určitě je to taky nějaká diskuze, něco jak máš ty s muzikantama, prostě je to diskuze s tím klientem, vysvětlení, teď si uděláme nějaký skici s klientem a řekneme si, jak to vypadá a takový klienti jsou pak nezaplacení. Nejde ani o to, kolik ten projekt stojí, ale spíš prostě, že tam ten dialog toho architekta s klientem. Že řada lidí si myslí, že proč nechodí lidi k architektovi a radši si koupí ten domeček na klíč, nebo jak se tomu říká. Protože si myslí, že architekti jsou nějaký egoistický blbci, kteří prostě se budou snažit nějak natáhnout a udělají z nich blbce a udělají jim nějakou kostičku hnusnou. Je to o tom, že ta práce, ten klient, kdy o tom trošku rozumí, což díky bohu už teďko i developeři se poučují, že už nejde stavit takový ty králíkárny a je to o tom dialogu s tím klientem a pak vznikají ty nejlepší věci, pak vznikají ty věci, které jsou oslavované a důležitý je opravdu ten dialog. Ještě se tě zeptám, jestli si, protože přece jenom já jsem s tím filmem a s těma seriálama spojený, a ty taky, protože jsme oba dva velcí fanoušci, tak co byl třeba nějaký film, který tě teď zaujal hudebně, nebo film jako takový, nebo i architekticky? Architekticky? Architektonicky. Architektonicky, ano, přesně tak. Film poslední dobou teda ne, ale připravil jsem si pro tebe, co mě zaujalo ze hry. A to je teďko, jestli znáš, jak vyšlo v Čechách, Kingdom Come, Deliverance. Mm-hmm. A to mě zaujalo po obou stránkách.
Jedna, která musím říct, že na Česko do toho šlo opravdu spousta práce. Neznám scénu developerů her v Čechách, ale sledoval jsem různý ty videa na YouTube, jak mají o vývoji té hry a podobně. A musím říct, že do toho dali spoustu práce. A právě, že si dali i práci s tím, aby ty stavby a oblečení a příroda a okolí krajina by odpovídaly opravdu tomu 14. století v Čechách. To hrozně oceňuji, že jakýkoliv fantasy, ať už i film, i hry, tak vždycky je to architektura, která nedává smysl, nebo která, ok, fantazie je vymyšlený, ale pořád se vlastně fantazie opírá o ten středověk a ty stavby třeba by takhle vůbec nevypadaly a je to hodně, hodně přikrášlený některé věci a proto oceňuji na téhle hře, že se snažili opravdu udělat ten, tu obyčejný vesnický sídlo, opravdu tak, jak vypadalo, obyčejný ty hrady, přesně tak, jak vypadaly, nejsou takový ty fantasy hrady s milion věžičkama. Takže to jsem ocenil po architektonické stránce a i hudební, musím říct, že hudba je opravdu skvělá, oni vlastně se snažili udělat i jakoby dobovou hudbu, nevím, jestli to je správně, protože to zase nevím já, jestli se hrálo ve středověku, ale musím říct, že hudba je skvělá a i dobře pasuje do té hry, když člověk jde do hospody, začne mu hrát ta hospodská písnička, když prostě jdeš přírodou, tak slyšíš to šumění toho lesa, do toho ti hrajou nějaký housle, nějaká melodie. Moc pěkný, moc pěkný. Tohle mě zaujalo. A docela jsem viděl, že to i lidi baví, protože jsem koukal, že teď bude festival Soundtrack, se to jmenuje. Já jsem do téhle doby nevěděl, že to existuje. A tam dokonce se bude hrát Kingdom Come Deliverance, což mě zaujalo. Mm-hmm, to je super. Já mám zrovna tuhle tu hru ještě pořád nekoupenou a ještě pořád jsem se k ní nedostal a protože já zásadně neposlouchám soundtracky před zahráním nebo podíváním se na film, tak já nemůžu k tomu se úplně vyjádřit, ale rozhodně to je hra, která mě zaujala jednak tím, že v podstatě to dělali Češi a jednak už i tím, že si myslím, že asi bych řekl, že na český poměry to je to jedna z největších her vůbec. Co se týče složitosti, si myslím, a průzkumu a tak dále. Asi i co se týče peněz. Což bych se ani nedivil. A vím, že oni dávají k tomu další DLC a tak dále, že to prohlubujou a dál, protože vývoj dneska hry není jenom o tom, že člověk udělá ten první vstup, ale ty lidi se vlastně snaží, aby tu hru ty lidi hráli díl, než jenom, že to zahrajou jednou a pak jdou na další, že jo? Jasně. A právě si myslím, že tohle je taková ultra česká role-playing game, co jsem slyšel vlastně třeba od tebe, co tam můžeš různě dělat, že prostě se, když se špinavej, tak se s tebou nebaví určitý lidi a tak dále. A jo, to mě hrozně určitě zaujalo. Určitě je to propracovaný, je to taková stará škola RPG, mně přijde, že už se taky RPG moc nedělají, je to něco jak Skyrim, Oblivion nebo něco podobného. Ale opravdu jako je to v podstatě, když si člověk odmyslí, že to je posazený v Čechách, odmyslí si tu pravdivost té architektury a toho příběhu, tak je to v podstatě další Skyrim, že jo. Ale mě na tom opravdu baví hlavně to, že je to v Čechách, odehrává se to v historii, která se opravdu stala. Samozřejmě, že hlavní postavu si asi vymysleli, to nevím teď, jestli opravdu existuje nějaký kovář takovýhle, ale ty události v pozadí, co se v té hře dějou, se opravdu staly a ocením tu architekturu. Musím říct, že opravdu palec nahoru za tuhle hru. Jsem rád, že něco vzniká i takový dlouho a že měli i vlastně úspěch, že to hodně vidělo. No, což se musí teda říct, že Češi moc poslední dobou úspěchy moc nemají v těle těch oborech. Naposled, co si pamatuju, byla Mafie, že jo? To je právě, myslím, že stejný tvůrce. Jo, ano. Takže já jsem rád, já se na to opravdu těším a i mě to zajímá právě po té hudební stránce, protože pokud se věnovali hodně tomu průzkumu vlastně té doby a té architektuře a těm stavbám, tak jestli opravdu dodrželi tu hudební stránku, protože ono, ta hudba se dost vyvíjela a pokud se tam prostě
v té době objeví různý symfoniáky a tohle, tak pak už to není úplně pravdivý, protože v té době prostě nebyly saxofony nebo prostě ventilové trumpety a takovýhle věci, že jo, takže si to myslím, že to je něco, promiň, to myslím si, že je něco, co oni museli obětovat. Jasně, určitě, já si nemyslím si, říkám, nejsem znalec, ale nemyslím si, že celý soundtrack je o dobově pravdivý, to určitě ne, ale je tam pár písniček, zejména takový ty lidový písničky se hrajou v hospodách, mají tam tuším dvě, tak ty by mohly být dobový, tam jsem neslyšel jako nějaký nástroj, jako orchestr, tam hraje pár nástrojů, já nevím, jak se jmenujou, ale to si myslím, že je dobový, ale určitě celý soundtrack asi nebude, protože tam hraje vysloveně celý orchestr. Ono by to ani nešlo, ono by to nebylo ani zajímavý. Si nemyslím, protože ono přece jenom dneska už člověk má v uchu trošičku něco jiného, než v té době, že jo. A právě si přesně myslím, a to jsem čekal, že místa, kde vlastně to bude dobovější, budou právě ty hospody a tyhle ty věci, protože tam se dají využít a tam v podstatě ta muzika v té době hrála asi tak největší roli, že jo. Právě jako na zámku, že jo, tam byly ty kvarteta, že jo, ty tam hráli pro toho krále, že jo, s tím čembalem, ale ty normální lidi neměli možnost si kupovat prostě tak náročný a drahý nástroje, takže v podstatě oni si udělali nástroj zrovna co našli a takový ty flétničky, bubínky, no tak to bylo jednoduchý pro ně udělat, že jo, takže to oni, a samozřejmě, že si udělali housle a takovýhle věci, to je jasný, ale právě tyhle ty flétničky, bubínky, to bylo v podstatě, dalo by si říct i základ prostě tý doby, tý hudby a tak dále, takže těším se. No, já mám filmy, já jsem jako vždycky jdu na nějaký film spree, že jo, vždycky takový šílený filmový maraton, nicméně jsem viděl dva filmy, které mě strašně překvapily a hrozně zaujaly. Jeden film se jmenoval Get Out, což je takovej, dalo by se říct thriller, ale je to takový strašně zajímavý téma, a hrozně dobře zahraný, dokonce to získalo Oscara za scénář a musím říct, že tam je jeden moment, kdy ta muzika teda, já jsem si říkal, no to je jak Hitman normálně, hudba z Hitmana, proto úplně prostě takový ty zbory a ten symfoniák. Moc povede, jednak strašně povedený film. Ne, já nemůžu říct o tom filmu nic, protože to je strašný spoiler. No, to neříkej. To nebudu říkat nic, ale ta muzika musím říct, že je fakt super. A druhý film, který mě teda zaujal nehorázným způsobem, byl A Quiet Place, kde hrajou, já nevím, jestli jsou už manželé, nebo spolu jenom velice chodějí. A to je film, který se odehrává právě dokonce on to i režíroval, jestli se nemýlím, ten manžel, řekněme. To je film, který se v podstatě odehrává téměř celý v naprostém tichu. A je to horor. Protože pointa je ta, že jakýkoliv zvuk, jakýkoliv mluvení přiláká nestvůry, který prostě jsou v podstatě, řekněme, nezabitelný a nepolapitelný a prostě nedá se moc proti ním bránit. A je to strašně dobře natočený a to téma už samo o sobě je hrozně zajímavý a začátek teda filmu jako to bylo pěkně drsný a to mi spadla čelist. Nicméně hrozně dobře je to promyšlený, protože jo, oni tam třeba mluví a tak dále, ale tam jsou právě ukázány i ty spojitosti s tím, že různý věci bez mluvení a bez zvuku nejdou. Takže jak oni to řešejí a tak dále. Moc zajímavý a rozhodně je to něco, co jsem nečekal, protože já jsem si říkal Quiet Place, jasně, a bude to nějaký horor, zajímalo mě to rozhodně, ale nenapadlo mě to, že v podstatě pointa toho je, že oni skoro nemluví. A je to výborně si myslím, že zahraný, protože že jo, herci většinou ten dialog potřebujou, že jo. A u toho se hodně pozná, jestli ten herec je dobrý nebo ne. Ale už tuplem se pozná, jestli je herec dobrý nebo ne, když právě nemá ten dialog. Já jsem si teď ještě vzpomněl, ono to už není, ono je to docela už dávno, ale
celkově teď o tom každý mluví, tak jsem to ani nechtěl říct, protože to každý rozebírá, ale co si myslíš o hrubě jak teď Infinity Wars? Já jsem ještě neslyšel soundtrack zvlášť. Já jsem si to poslouchal samozřejmě v rámci filmu, já jsem to viděl poměrně teď nedávno, protože jsem byl s tím strašně pozadu. Nicméně už jsem to konečně viděl a viděl jsem ten konec. Tady já taky, takže o tom můžem mluvit. A musím říct... Celkově hudba vlastně od Marvelu, protože já si pamatuju, že když jsem viděl Civil War, tak mě tam se hrozně líbil ten konec. Jestli víš, který track myslím, byl to takový to, jak ten kapitán dá Tonymu ten mobil a jako mluví na něj, že kontaktuj mě, když budeš potřeba, a teď začne jako já ta takový ty bum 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 bum, to se mi hrozně líbilo. Jasně. Tak to byl skvělý motiv, ale jinak jsem řekl, hlavní motiv Avengerů je pořád skvělý, že jo. A mně se i líbilo v Infinity Wars, když se objevil nějaký hrdina, nebo jak má každý motiv, tak to se mně líbilo. Vlastně máš symfonickou hudbu a když pak byl záběr na Guardians of Galaxy, jo, tak začala ta hudba prostě z těch 80. let, prostě, tak to bylo skvělý. A tyhle ta kombinace různých žánrů si myslím, že z toho dělala nakonec super soundtrack. No, rozhodně to nebylo, si myslím, že je jednoduchý dát ten film dohromady, už i třeba po hudební stránce, protože přesně, každý vlastně měl tu hudbu vystavenou jinak a jiným stylem, že jo? A já si myslím, že krásně to do sebe zapadlo, ale pro mě bylo strašně důležitý, že člověk, který psal hudbu k Infinity War, byl ten člověk, který v podstatě spustil ty Avengers, což byl Sylvester. Jo, který v podstatě jako třeba pro mě absolutně nejlepší momenty vlastně filmu, který Avengers, který nepsal Sylvester, byl, když tam bylo téma od Sylvestera. Byl pro mě nejlepší moment. Jasně, než by se to... On nepsal, on psal akorát první a teď tyhle ty Infinity. Já. No. Protože tam to psal jestli se nepletu, Elfman s Tylerem, to taky bylo docela ostrý tam, že Tyler to psal, oni se nějak pak pohádali strašně, Elfman, pozvali Elfmana, Elfman řekl, že to je strašný brak všechno, co napsal, a tak to se napsal podle sebe a tak dále. No. To jsou vždycky tyhle ty války těch skladatelů, no. Nicméně, já si myslím, že to bylo vystavené moc dobře. A právě už jsem si říkal, jak oni vyřeší to, že právě ty 80. leta těch Guardians of Galaxy, že jo, tyhle ty písničky a tohleto. Mm-hmm. A já jsem z toho filmu měl jako hodně dobrý pocit. Jako nedal jsem tomu 10/10, že bych z toho byl totálně jakoby mind blown, jako to je nejlepší film, jaký jsem kdy v životě viděl, ale myslím si, že to bylo dobrý, že se rozhodně těším na další. Já taky. Rozhodně. Mně se třeba líbil i právě Black Panther, protože to bylo takový jiný a pro mě to bylo zajímavý a i po hudební stránce, i po filmové stránce a právě potom jsem se podíval vlastně na ten Infinity War asi den po sobě nebo něco takového a krásně se mi to tak hezky spojilo a užil jsem si to a opravdu těším se. Hodně mě zajímá, jak bude teď, jestli se nepletu, příští rok by měl být Captain Marvel a pak by měl být Infinity War 2, že jo? Takže já myslel, že nic bude Infinity War 2. Já si myslím, že ne, já si teda 100% nejsem jistý, ale jelikož, jestli se nepletu, tak právě na konci Infinity War 1 právě byly jakoby ty ukázky kapitána Marvela a tohle z toho, tak si myslím, že právě bude kapitán Marvel a pak bude Infinity War 2. Já si nevím, jestli náhodou třeba právě ten kapitán Marvel tam se nemá objevit. Netuším. To si myslím, že má, protože vlastně ta poslední scéna, že po titulcích je, že ten že vytáčí tu ten znak, se tam objeví tu Captain Marvel. No právě, takže ono by to tak mohlo i v podstatě být, že oni to udělají schválně, aby trošičku dali, protože že jo, všichni znají Thora, všichni znají Ironmana, ale zase jako množství, kolik lidí zná Captain Marvel, tak to už je přece jenom menší, že jo. Já určitě ne, já jsem se musel najít, co to znamenalo. No,
Ale myslím si, že to hra je dobrá herečka, takže by to mohlo být. Jo. Dobře, dobře spojený. No, ta hrála v The Room, ten Oscarový snímek. Takže myslím si, že se máme rozhodně na co těšit, no. Co seriály? Viděl jsi nějaký dobrý seriál? Jo, já jsem člověk, který kouká spíš na starší seriály furt dokola. To je jedno, to nevadí, to nevadí. Já taky. No, jako musím říct, zrovna teď nový Star Trek, jak běží, tak tam mě docela zaujala úprava toho hlavního motivu, což oni v podstatě, já nevím, jestli jsi to viděl. Discovery? Jo. Ano, celý. No, já ještě ne, ale musím říct, že tam se mi to docela líbilo hudebně. A jinak já jsem ten typ, který prostě každý dva roky kouká na Battlestar a Stargate, takže... Ale tak to jsou prostě kvalitní seriály, no. Battlestar je prostě úžasná, Stargate samozřejmě taky. A proto mě i potěšilo, že jste hráli Stargate a kolikrát jsem viděl i lidi jako, ej, co to je, tyjo, to je docela dobrý, to je z jakého filmu, tyjo. On v podstatě filmu je, že jo, ale... Je to hlavně jakoby seriál, takže to se mi líbilo, že jste hráli, no. Jsem byl asi jediný, kdo se tam usmíval, protože všichni ostatní kolem mě byli takový jako divný pohledy, co to je. A já jsem to poznal podle prvních pár taktů, takže to se mi líbilo. To je dobře, to jsem rád, že jsem tě potěšil. Ale jo. Já si myslím, že není nic špatného právě se vracet různě k těm věcem, jedna, který se nám líbila, ale jako, který jsou starý, protože kolikrát třeba seriály, já když jsem byl malej, tak jsem měl strašně zamilovaný seriály právě typu Lois and Clark, že jo, což bylo o Supermanovi, nebo Relic Hunters, a tak, nebo Walker Texas Ranger, že jo. Jo. A nikdy jsem to v podstatě neviděl všechny díly krásně za sebou, takže kolikrát já jsem viděl prostě útržek a teď jako hromadu věcí člověku uniklo, protože buď to bylo ve špatnou hodinu, nebo jsem zrovna někde dělal zkoušky na housle, na flétnu, na trumpetu, na tympány, A právě teď mám konečně možnost se na ty seriály v klidu podívat. Většinou ty seriály právě typu Lois and Clark a Relic Hunters, tak používám na to, že během toho, co prostě posiluju a jedu na kole a tohle, tak se na to koukám. Takže to je úplně nejlepší, opravdu strávený vždycky ty hodiny právě koukáním na tohleto. A člověk musí ocenit jednak, jak různý seriály byly krásně vystihly dobu, co se zrovna v té době jako bylo in, ale jak některé ty seriály i po letech, ať to byly super seriály jako kvalitativně, anebo nebyly zas tak dobrý, jak člověk se k něm strašně rád vrací a mají takovou příjemnou atmosféru. A kolikrát si myslím, že některé ty seriály v dnešní době hodně se snaží do toho vážného, mega profesionálně tohleto. A kolikrát ta atmosféra není prostě, protože třeba atmosféra Lois and Clark je úplně super, taková pohodová, klídek, člověk jako může si opravdu odpočinout. Já souhlasím, hlavně teď si vzpomínám, co jsem sledoval jako v dětství, třeba Herkules, že jo, nebo Xena. To ano. Prostě byly takový ty epizodky, že se vždycky během té epizody to vyřešilo a další den prostě byl jiný příběh. Takovýhle seriál už se nedělají. Samozřejmě já mám rád ty seriály na pokračování, kde oni můžou rozvinout celý ten příběh a klasika, jako kde to opravdu je dobře udělaný, je že Game of Thrones, kde já jsem to teda měl radši dřív než všichni ostatní. ale nejsem hipster, nebojte. Ale tam je to úplně jasně vidět, že ten příběh by nebyl sfilmovatelný do filmu, protože tam musí nejdřív vrtnice jak Avengers, že vlastně rozvinou ty postavy nejdřív a potom jasně vypráví ten příběh. Ale něco to mělo do sebe, tyhle ty Herkules, Xena, kdy opravdu to byly epizodky, nebo Stargate, kde vlastně se vždycky stalo něco. Oni ty postavy stejně rostly dál a dál, čím víc příběhů zažili, ale pořád se to vždycky ukončilo hned v té epizodě a další epizoda byla něco jiného. Právě proto mám strašně třeba rád, a to jsem měl rád už předtím, seriál typu Law and Order, kde prostě to je vysloveně, něco děje během té epizody, ale pořád jakoby ty hlavní postavy se dozvídáš víc a víc o tom jejich životě. Samozřejmě není to nějaký až strašně vážný, ale prostě člověk nemusí skouknout celý seriál, aby vůbec věděl vlastně jako ten příběh nebo co se děje. Ale zase na druhou stranu, já mám rád takovýhle seriály strašně moc, ale je
si myslím, že je docela málo těch seriálů právě těle těch jako co seriál, co díl, to v podstatě příběh. Že jo? Tak. Tak já myslím, že dneska jsme teda udělali velkou nálož, že to bude opravdu rekordní délka podcastu. Nicméně já bych chtěl strašně moc poděkovat Karlovi Vaňkovi, mému dlouholetému kamarádovi. Oh. Člověku, s kterým se hádám, pak se zase udobříme. Že přijmu mé pozvání, že už na mě není zas tolik naštvaný, že jsem podcast začal jednu epizodu dřív než on. A že třeba zase někdy přijde a povídám zase o novém projektu, kterému šéfoval a řekne nám, že právě tady teď budete projíždět Žitnou a tady je barák, teď postelka. Žitnou. Já ti moc děkuju, že jsi přišel. Díky za pozvání, mě to bavilo, my vždycky vlastně takhle kecáváme přes WhatsApp a v podstatě děláme takový podcasty malý sami mezi sebou, protože nás baví o tom mluvit a jsme líní psát, tak jsme se rozhodli, že takhle nahrajeme spolu, mě to bavilo, díky. Já také moc děkuju a přeju vám krásný den, užijte si to a určitě doražte 8. září, budeme hrát Open Air. Opravný open air po tom, co byla 100letá potopa. Karel no. Tam také byl. Taky no. A teď určitě přijde zase, viď? Ano. Výborně, tak budeme hrát jen pro tebe. A samozřejmě pro každého z vás, kdo si to dneska poslech. A kdo si to poslechne v budoucnosti. A rozhodně vám přejeme krásný den. Podívejte se na naše stránky www.pfo.cz. Mějte se krásně. Naschledanou.